Míša Stará, KP Brno, jednoznačný vítězství dneska. Jak jste si zápas užila? Tak já myslím, že užila jsem si ho dobře, už podle výsledku si myslím, že všichni si ho užili z naší lavičky. Myslíte si, že bude něco, co vám trenér v šatně vyčte? Tak každý zápas je něco, co se dá vždycky zlepšit, takže určitě něco tam asi bude, nějaká výtka, ale jinak jako povinné vítězství, vyhráli jsme, tak co víc. Děkuju. Dobrý den, Monika Satoranská, ale v Hartice Chomutov. Vy jste dneska v WW, 20 bodů, 10 doskoků, jestli jsem dobře koukal, gratulace, ale výsledek bohužel špatný pro tým. Můžete nám trošku k zápasu něco říct svýma očima? Tak výsledek špatný. Nedostali jsme třeba 100 bodů, to si myslím, že je super. A chvílema jsme hráli docela pěkně, chvílema to bylo horší, ale tak přeci jenom ten tým KP Brno je kvalitou asi trošku jinde, nebo prostě celkově ten tým je, hrajou Eurocup nebo hráli Eurocup, takže je tam asi znát trošku rozdíl. A myslíte si, že vás trenér Tomáš Eisner za něco pochválí v šatně? Za nějaký pasáže si myslím, že jo. Některé pasáže byly docela dobrý, že jsme si poslali míč a dali jsme nějaký koše, našli jsme pozice, anebo jsme třeba něco doskočili. A některé pasáže byly úplně opak a úplně příšerný, ale musíme si z toho vzít ty pozitivní pasáže. Děkuju a ať se daří příště.